Ahoj, moje jméno je Sergej, jsem designer z digitální agentury ProIdea a dneska vám chci ukázat, jak dělat trendy hvězdičky v nástroji Figma. Jdeme na to. Z webu HeyFomo jsem si stáhnul několik takových obrázků, kde ty hvězdičky používají. Zkusíme je nakreslit. Nástroj Figma má vlastní tvár star, což je ta hvězda. V základu vypadá takhle. Můžeme tady nastavit počet konců, třeba 30. A hvězda je hotová, ale ještě musíme trošku doladit. Chceme tam takovéhle červené obtažení, takže to se dělá pomocí nástroje Stroke. Dáme tloušťku čáry třeba 3, barva červená, vyplň. Vypneme, ale když se podíváme zblízka, tak to není úplně hezky, a takže musíme ten Stroke doladit. Přepneme to obtažení na vnější stranu toho tvaru, to se dělá pomocí tady toho přepínátka, tam dáme outside a teď zaoblíme ty rohy, takže stačí kliknout tady na 3 tečky a zvolit round. A hvězdička je hotová. Jdeme na další. Tady máme takovouhle pěknou hvězdu s nějakým textem. Takhle bude vypadat a teď ji vytvoříme. Opět nástroj star, roztáhneme hvězdu, zarovnáme jak potřebujeme. Počet konců třeba 24, nevím, jak to bude vypadat. Pomocí tady toho posouvatka, aby to začínalo trošičku dál. Celý to trošičku roztáhnem. Přijde mi, že tady je míň těch konců, takže jich dáme třeba 18, to vypadá líp. Změníme barvu na stejnou, opět nastavíme strojku obtažení, třeba 4. A opět doladíme ty konce, aby to vypadalo pěkně outside, 3 tečky a zaoblit. Hotovo. Teď už tam jenom vložíme text. Zarovnáme. A druhá hvězda je hotová. Máme tady třetí hvězdu. Ta už vypadá trošku složitěji. Dá se podobný tvar dělat pomocí nějakých pluginů, ale dá se poradit i se základním nástrojem hvězdy. Takže opět kreslíme hvězdu v základním provedení. Nastavíme počet konců na 16. Roh, ze kterého vycházejí ty vnitřní rohy nebo místo, se dá nastavit pomocí tady toho posouvátka. Tam dáme 0. A vlastně celý ten tvar bude vytvořený opět pomocí obtažení stroke. Tady přidáme stroke, tady dáme třeba tloušťku 10. Důležité je se přepnout na outside. Jo? Dáme bílou barvu. Fill raději nastavíme taky na bílou barvu. A třetí hvězda je hotová. Jdeme na poslední hvězdu. A tady jako takový malý bonus vám ukážu, jak udělat takovýhle text v kruhu. A na to použijeme externí plugin do Figmy, jmenuje se to plugin Arc. Takže já tady mám připravený text, označím ten text, zapnu plugin Arc. Tady se můžete takovým posouvátkem vlastně nastavit, jak chcete, aby to vypadalo, ale docela často to dělá nějakou chybu v tom, že tady to vypadá, že je to celý kruh, ale ve výsledku tak nebude. Je potřeba se s tím pohrát. Já už jsem to udělal, takže vím, že mi tady stačí 98%. A jak vidíte, tak to vyšlo velmi pěkně, přesně to, co potřebujeme. Změníme barvu, zarovnáme na střed a teď už se nakreslíme tuhle jednoduchou hvězdu. Opět jdeme na nástroj star. Počet konců jsou 4. Tak. Tady to trošku posuneme. Když dvakrát klikneme na nástroj, tak vlastně označíme ty vnitřní body a nastavíme zaoblení na nějaký procent, tak aby se vám to líbilo. Takže třeba něco takového. A opět to obarvíme na stejnou barvu jako tady. A naše poslední hvězda je hotová. Takže dneska jsme si ukázali, jak kreslit trendy hvězdy v nástroji Figma. Doufám, že se vám to líbilo. Používejte to, je to moderní, je to cool. Vidíme se u příštího videa. Ahoj.